Jistě jste zaznamenali velký postup prací na stavbě vědecko-technického parku v Kralupech nad Vltavou. Zaměřením technoparku je stavební chemie. Provozovatelem je Vysoká škola chemicko-technologická Praha ve spolupráci se stavební fakultou a ostatními fakultami ČVUT v Praze. Cílem projektu je realizace přenosu výsledků výzkumu a nových poznatků do praxe v oblasti stavebnictví, výroby stavebních hmot a vyspělých materiálů. Naše město v červnu zasáhla opět povodeň a tak mnozí řeší problém s vlhkostí a tím i následnou plísní. Co znamená termín mikrobiální kontaminace? Známe z běžného života, že kontaminace znamená znečištění. A mikrobiální kontaminace je to taková kontaminace, kde mikroorganismy nás znečišťují buď životní prostředí, nebo potraviny, nebo ovzduší, nebo prostě to, co je kolem nás. Kolem nás je tisíce mikroorganismů, které tady poletují ve vzduchu a mezi něma hlavně jsou i plísňové spory, které působí pak i kontaminace jak teda potravin, tak i jiných materiálů, protože plísně jsou velmi dobře enzymaticky vybavené a mohou žít i za podmínek, kde jiné mikroorganismy nikoliv. Kde se vyskytuje mikrobiologická kontaminace ve stavebnictví? Právě tam, kde teda je veliká vlhkost, právě v tom stavebnictví, tak můžeme najít úplně krásné obrazce způsobené plísněmi, ale i některými bakteriemi, eventuálně i houbami, které potom vytvářejí podle toho, jaká tvoří barviva, i třeba téměř abstraktní obrazy. Ale ne vždycky se nám takové abstraktní obrazy líbí, protože když se nám takový abstraktní obraz objeví v koupelně, nebo když přijedeme po zimě na chalupu, to se nám teda nelíbí vůbec. A navíc samozřejmě to není zdravé, protože ty spory, které tam jsou, i v důsledku toho, že ty plísně rostou, můžeme vdechovat a hlavně třeba pro malé děti mohou působit alergie. A pak taky víme, že plísně vytváří toxíny, takže i takové případy třeba se mohou stát, že v takovémto prostředí není radno se příliš dlouho zdržovat. Jak by se tedy mělo správně postupovat, když se nám objeví plíseň v bytě nebo v domě? Úplně ideální by bylo, kdyby nejdřív bylo pokud možno rychle se dosáhlo vysušení té vlhkosti, která tam je. Samozřejmě ne vždycky se podaří i hned teda vysušit. Možností jsou různé chemické přípravky, které jsou na trhu, můžeme použít i oblíbené savo nebo i chlamydamin, ale zase i na druhou stranu i některé tyto chemické prostředky zase nejsou úplně ideální z hlediska toho jejich třeba působení jako na kůži nebo zase teda, když je ten prostor malý, tak i na zdraví těch lidí, co tam bydlí. Také existují prostředky, které jsou biologického původu. Existuje plíseň nebo houba Pythium oligandrum, která se i u nás už i vyrábí delší dobu. A tato plíseň má tu vlastnost, že je schopná parazitovat a vlastně jíst, když to řekneme tak jako nadneseně, ty ostatní plísně tak dlouho dokavať je prostě nezničí a pak teda sami o sobě teda už nerostou dál. Jakou roli budou hrát studenti a Vysoká škola chemicko-technologická? My si jako práci bez studentů neumíme ani představit. Vysoká škola vlastně je takovej hybrid pedagogicko-vědecký, i když to jako nevypadá třeba tak zvenčí. A prakticky my nejen teda učíme, přednášíme, vedeme laboratoře, ale také píšeme projekty, vědecké projekty, a které, když potom dostaneme finance na ně, aby byly teda ta práce podpořena, tak do nich ve velké míře zapojujeme naše studenty. A to teda formou bakalářských, magisterských i teda doktorandských prací. Takže bez těch studentů já si myslím, že bychom to vůbec nemohli zvládnout. A já si myslím, že i to teda ty studenty láká,
že mohou se naučit u nás v laboratořích některé metody, které potom jsou nové, kde teda běžně by se s nima nesetkali, a pak můžou s těmi metodami odcházet do praxe a zase je používat a propagovat je dál. Já si myslím, že to je kouzlo naší školy, kde to je právě spojeno nejen teda ta teorie, ale i vlastně ta praxe, možnost se něco naučit, jak využít a jak teda to, co se člověk naučí, použít i v tom reálném životě. Výstavbou vědecko-technického parku se stanou Kralupy dalším důležitým místem na poli chemického výzkumu. Možná se díky besedám a exkurzím do laboratoří najde v kralupských školách mezi mládeží další nadšenec pro chemii a třeba právě pro tu stavební, která nám zlepší život v našich domovech.